Český stát byl několikrát zrazen a poražen kvůli nenaplněným ambicím a vlastní malosti. Takovou porážkou je i vyslovení nedůvěry vládě v době, kdy Česká republika stojí v čele Evropy. To, co Čechům chybí, je paměť. A jestli ji nemají, tak je dobrý, aby si to zapsali do svých zápisníčků, co se stalo. Protože jednou, až se zase budou stěžovat, že nás svět nebere vážně a že jsme takový malí a zrazený, tak aby si vzpomněli, že největším nebezpečím pro Čechy jsme sami sobě.